Nyní bych poprosila o příchod Petra Dovolila, člena prezidia České podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj a také panelisty oddílu Doprava a mobilita. Poprosím, aby přišel Roman Kokšel, generální ředitel Siemens Mobility. Děkuji. Vítám vás. Dále bych vyzvala pana Karla Nováka, ředitele pro produktové portfolio firmy Iveco. Děkuji. Poprosím také Ondřeje Přibyla, děkana Fakulty dopravní Českého vysokého učení technického v Praze. Paní Veroniku Marčekovou, projektovou manažerku v oblasti udržitelnosti Škody Auto. A hostem panelu je Kateřina Davidová, manažerka Centra pro dopravu a energetiku. Děkuji. Dobrý den. Tak dámy a pánové, já bych zahájil druhý panel. Jak moje kolegyně Zuzka naznačila, my ty další panely budeme dělat trošku jinak než ten první. Více bychom se chtěli zaměřit na konkrétní řešení. A proto jsem je mojí milou povinností a ctí přivítat skvělé lidi tady na tom panelu. A my jsme si vybrali tu skladbu těch účastníků, panelistů, aby to pokrývalo jak ty technologické řešení, tak ty systémové řešení. Je skvělé, že nám navštívil taky Ondra Přibyl z fakulty dopravní a také vidět ten pohled Škoda a Škoda Auto a také samozřejmě soukromého sektoru. Takže jenom krátce uvedu, já jsem viděl prezentaci pana Koštela a bylo to velmi zajímavé v tom, že on uvede daleko více o té dopravě a mobilitě jako takové. A jenom krátce na začátku, já bych navázal na to, co říkal Jiří Grunděl, že opravdu máme problém, že jsme hodně energeticky nároční. A doprava v rámci Evropské unie spotřebovává asi třetinu energií a je zodpovědná asi za 23% přímých emisí. V České republice trošku ty počty jsou nějaké jiné, ale to, co je zásadní, je, že nám pořád rostou. Na rozdíl od jiných sektorů, kde dochází vlastně k poklesu, tak ještě v době předcovidové vlastně rostly o 3,5%, což je jako zásadní záležitost a ukazuje to, že asi před 10 lety jsme asi měli pořád jako dobrou dopravu a mobilitu, ale více jsme konzumovali. A ještě jedno číslo, za prvních 7 měsíců Česká republika zaplatila za minerální paliva o 150 miliard víc než loni. Jo. Takže jenom to ukazuje ten rozměr tohoto přizpůsobení, které bychom mohli udělat, pokud bychom určité systémové věci zavedli. A já bych teda teď předal slovo panu kolegovi, který vlastně představí řešení a pohled na věc ze strany Siemens Mobility. Takže já děkuji za slovo. Já tady mám připravený takový krátký úvod, právě trošku to malinko pan Dovol zmínil, do oblasti dopravy. Pokud se podíváme na celkově situaci s Green Dealem a s těmi věcmi. Děkuji za tu diskuzi, která byla v předchozím panelu, protože samozřejmě cítíme tu diskuzi teď v tom směru některé věci zahodit a začít úplně znova. Já si myslím, že to není správná cesta a teď si myslím, že ta diskuze běží správným směrem. Samozřejmě spalování fosilních paliv je věc, která pro nás není jednoduchá. Když se podíváme na ty grafy a podíváme se na Evropskou unii a země OECD, tak v podstatě vidíte, že my nejsme soběstační, musíme všechny tyto věci dovážet, ať už z Ruska nebo z jiných lokací. Zajímavé možná v tom grafu, který tady vidíte, že zemní plyn, třeba to Rusko má 20% světových zásob, v té ropě je to daleko méně, takže potom ta naše situace je opravdu spíše lokální a není stejná jako v jiných zemích. Taky vidíte, že i to Rusko na to trošku méně dává důraz na tu ropu, než na ten zemní plyn. Pokud můžu skočit dál, tak samozřejmě doprava v pohledu České republiky, ta situace je velmi složitá, 93% tvořená importovanými fosilními palivy, takže tím pádem je jasné, že nás se to dotýká opravdu výrazně. Samozřejmě ta cesta, kterou naše firma se snaží, ta, kterou se snažícím zákazníkům
představovat, je cesta, řekněme, převádění se silnice na železnici. Ten směr není ničím nový, je to, řekněme, dohoda, která už je na evropské úrovni dlouhodobá. Samozřejmě ty projekty, které k tomu vznikají, vznikají postupně a neznamená to, že lusknutím prstu v dopravě udělám velikánskou změnu. Když si to vezmu jenom konkrétním příkladem, ke kterému se teda dostanu za chviličku, a to je, řekněme, příklad teď aktuální zakázky, kterou máme od Českých drah, což je 20 souprav netračních plus lokomotivy. Vidíte, že ve srovnání s automobilem železniční doprava zhruba osmina spotřeby energie, takže to je ten trend, který v tuhle chvíli vidíme, že je i v Evropě velmi, řekněme, populární a vítaný. Samozřejmě znamená to, že proto, abych byl schopen převést dopravu ze silnice na železnici, musím udělat spoustu věcí, protože v tuhle chvíli na železnici máme té dopravy zhruba 7% individuální. Tady pan Přibyl určitě vám k tomu potom řekne daleko víc, ale je to tak, že není to jednoduché a musí to být v souladu samozřejmě jak vozidla, tak infrastruktura. Co je ale pozitivní, ty projekty, které v dopravě tuto chvíli, řekněme, připravují i státní organizace Ministerstvo dopravy, jsou připravené, je otázka jejich financování a o to, jak rychle je uvést v život. Zmíním třeba jenom teď rychlou elektrifikaci, nebo někdo tomu říká levná elektrifikace, říkám spíš tu rychlou, to znamená jít tou cestou, aby jsme byli schopní elektrifikovat železniční síť v České republice, která v tuhle chvíli je na úrovni 36% zhruba. V Evropě, té vyspělé, je to minimálně o 40% více, takže tímhle tím směrem určitě kolegové v infrastruktuře přemýšlí a já jsem tomu velmi rád a samozřejmě naše projekty a naše vozidla, která k tomu rádi představíme a svým zákazníkům uvedeme a prodáme, na to umíme připravit a ať už řekněme v čistě elektrické trakci nebo v kombinaci s vodíkem nebo v kombinaci s baterkama, ty řešení technická jsou uvedená na trh. Je jenom otázka, jak rychle je dostat, řekněme, do praxe. Dobře, děkuju vám za váš příspěvek. Určitě se k těm podrobným technologiím ještě dostaneme potom v té diskuzní části. Abych poprosil Ondru Přibyla, pana Karla Nováka nejdříve, ohledně vlastně jeho příspěvku a z příspěvku společnosti Iveco ve věci moderních technologií, dekarbonizační v oblasti dopravy. Máte slovo. Děkuji samozřejmě za pozvání. Já jsem zde za společnost Iveco Bus, což je samozřejmě ta autobusová část společnosti Iveco. Tak, pro nás vlastně technologie a de facto různé emise není nic nového. To, co vidíte de facto na slajdu za náma, jsou různé technologie, jako my už jakoby autobusový výrobce jsme nuceni zvládat a de facto prodávat. Tím, jsme docházeli nějakým způsobem naplnit požadavky zákazníků. To znamená, vidíte, za náma dieselová paliva, samozřejmě i blendovaná dieselová paliva. Pro nás je standardem plyn a samozřejmě i bioplyn, což je zejména v dnešní relativně složité době se zajištěním plynu určitě validní alternativa. Nadále jsme de facto už více než 10 až 12 let dodavatelem hybridních a milhybridních autobusů a zároveň elektrických. Na této škale nám zatím chybí vodík, ale je to pouze otázka času a bude to určitě diskuze v tohoto slotu. Ale udržitelnost pro nás, jakoby pro Iveco Bus, je jeden z hlavních motorů toho, co všechno vyvíjíme a dodáváme na trh. Náš pohled je samozřejmě evropský, není pouze řízen z České republiky. Tím, že ten energetický mix v různých zemích Evropy je odlišný, můžeme říct, že střední a východní Evropa zatím stále jsou trochu více na tradičních palivech, jako je nafta nebo jako je nestlačený zemní plyn. Zejména země Francie a země Beneluxu jsou ty, kteří jsou tak trochu pionýry v Evropě, co se týče dekarbonizace veřejné dopravy. Já bych teďka ještě se trošku více věnoval tomu, jak i ty různé technologie soupeří mezi sebou. Protože neexistuje, co se týče energetického mixu ve veřejné dopravě, neexistuje jedna jediná odpověď.
Stejně tak, jak to nebylo v předchozím panelu, co se týče energetické závislosti, tak není to ani ve veřejné dopravě. Mix a zejména mix technologií pro městskou dopravu je naprosto odlišný než například pro dálkovou dopravu. V městské dopravě, která je, můžeme říct, trochu i dopována veřejnými dotacemi, zde vlastně se nyní inkluje již pouze většinou k bateriovým autobusům. Začíná se jim ukazovat i vodíkové autobusy, kdežto například v dálkové dopravě, která je ryze soukromý a tržní biznis, tak neustále stále dominují naftové autobusy a z toho důvodu, že ještě neexistuje validní alternativa. Zároveň i k tomu jakoby trochu internímu boji mezi těmito technologiemi přispíváme zejména my jako automobilka, protože tak, jak jde dopředu technologický vývoj různých technologií a jak i my se snažíme ty technologie přiblížit konkrétním zákazníkům, co se týče samozřejmě ceny, ale zejména i servisovatelnosti, udržitelnosti a tak podobně, tak my de facto dokážeme i některé ty technologie tím interním bojem mezi sebou je vyřadit. A například už dneska můžeme říct, že minimálně ve veřejné autobusové dopravě je nyní soumrak takzvaných klasických hybridních autobusů, které vidíte za mnou, to znamená diesel elektrik, že například technologie již bateriových autobusů nebo technologie takzvaných mild hybridů, což si představíte Formule 1, která de facto akceleruje tím, že si bere energii z brzd. Autobus už to umí taky, ale ne proto, aby tolik zrychlil, ale zejména, aby uspořil palivo. Tak de facto tyhle technologie mezi sebou i soupeří je dokáží de facto některé z nich naprosto vyřadit z toho celkového energetického mixu, zejména ve městské veřejné dopravě. Pro nás nyní samozřejmě je otázka, jakým způsobem se bude pohybovat elektromobilita, protože bateriové elektrické vozy ve veřejné dopravě nejsou jediným řešením, jak by se mohla bezemisní doprava do budoucna pohybovat. My čekáme samozřejmě i na zajímavou alternativu formou vodíku. Zatím nám k tomu ještě nenahrává infrastruktura, ale k tomu se dostanu v těch dalších slotech. Já vám zatím děkuji za pozornost. Dobře, děkuji vám moc. Přijal bych slovo Ondrovi. Ondrovi Přibylovi z dopravní fakulty. Vy samozřejmě máte velmi inovativní teď nápady ve vztahu k výuce tohoto oboru a chtěl bych vám předat slovo, abyste nám přiblížil, co vlastně vaše fakulta teď chystá v oblasti dopravy a mobility a se zaměřením na tu nízkoemisní dopravu do budoucna. Tak já moc děkuji za slovo, přeji pěkné dopoledne. Já jsem tady chtěl, nebo zaznělo tady poměrně hodně o různých technických řešeních, já bych tady chtěl mluvit o trošku jiném aspektu. Přestože jsem vystudoval technickou kybernetiku, mám blízko k optimalizaci. Ale když se podíváme na ta jednotlivá technická řešení, například elektromobilita v tuto chvíli je vnímána, řekl bych, jako skoro jediná cesta, jak se stát uhlíkově neutrálními, ale s tím energetickým mixem, který v tuto chvíli máme, tak nám to úplně nepomůže, přesunou se emise někam jinam a je to určitě potřebné řešení, ale nevyřeší úplně všechno. Podobně autonomní auta. Měli jsme velmi zajímavý evropský projekt Maven, kde jsme řešili zaprvé skutečně na silnicích, ale i pomocí mikrosimulačních nástrojů, jaký by byl dopad autonomních aut na situaci ve městech a výsledek byl, že skutečně dokážeme ušetřit až 10% emisí, vyprodukovaných emisí CO2, takže poměrně zajímavé výsledky. Dalšími technologiemi jsou pak sdílená vozidla, různé pokročilé metody řízení a podobně. Ale žádná z těchto technologií nezařídí, aby skutečně ubylo vozidel ve městech. Stále ještě tam budou v kolonách na křižovatkách stát auta jenom bez řidiče a nebudou tedy lokálně produkovat emise. To je jeden problém. Druhý velký problém je, že takzvaná indukovaná doprava. To znamená, pokud opravdu ušetříme 10 minut času na době jízdy, pokud snížíme zpoždění a podobně, tím uděláme v podstatě automobilovou dopravu atraktivnější, což znamená, že se lidé přesunou z jiných dopravních prostředků právě například na zpátky k osobním automobilům. To jsme mohli vidět třeba při otevření tunelu Blanka. Co tedy s tím? Za prvé, opravdu nejsem zastáncem jednoduchých řešení jednotlivých technologií. Vždy je potřeba koukat na problém holisticky uceleně, takže pokud mé elektrické autonomní auto
nebude sdílené, tak pojedu 20 minut ráno do práce, tam bude zaparkované a v podstatě vůbec nic se neušetří. V okamžiku, kdy bude ještě navíc sdílené a budeme využívat různých kooperativních systémů pro lepší optimalizaci dopravy ve městech, může dojít k nějakému zlepšení. Ale co je možná ještě důležitější, tak je zaměřit se na to, zda naše cesty jsou skutečně nezbytné. To se dá řešit například restrikcemi, takže zakáži vjezd do centra měst, stížím parkování, zvýším ceny a podobně, ale za mne by bylo lepší spíš motivovat lidi k tomu, aby změnili své uvažování, změnili své dopravní chování, například tím, že ukážeme princip mobility jako služby, že doprava je vlastně vhodnou alternativou, nebo že existují vhodné alternativy k osobním automobilům, že je to nejenom levnější, ale třeba i příznivější, příjemnější a podobně. K tomu je opravdu potřeba, abychom se změnili sami a i pomoci zástupcům měst, aby změnili jednotlivá opatření. A tam vnímám jako velmi důležitou roli univerzity. Já jsem nadšený, že tady v Racingu je 25 technologických společností, ale je důležité, aby právě univerzita pomáhala vzdělanosti nejen svým studentům, ale vlastně v diskuzích s veřejností, pomohla uvažovat takto holisticky a zároveň, aby pomohla zástupcům měst, například v tom, že ukáže, jak ta jednotlivá dílčí opatření skutečně, jaký budou mít dopad na dopravu ve městech. Takže tady je příklad živé laboratoře na chytré evropské, kde se snažíme právě ukázat, jak jednotlivé technologie, jaký dopad skutečně je, tak aby města a zákazníci byli v podstatě odstíněni od marketingových propagací. Tak, děkuji za pozornost. Děkuji Ondřeji Přibylovi a předal bych slovo Veronice Marčekové. Chtěl bychom slyšet, jak tyto výzvy vnímá Škoda Auto a co chystá a případně co už má zavedeno. Tak dobrý den, já moc děkuji. U nás je to především o inovacích. My jsme přesvědčeni o tom, že pouze s inovacemi se nám dosáhne dlouhodobé udržitelnosti jak ve výrobě, tak samozřejmě i v mobilitě jako takové. My se dlouhodobě zaměřujeme na snižování emisí ve výrobě. Máme strategii Green Future, která je zaměřená na snižování environmentální zátěže ve výrobě, snižování environmentální zátěže našeho produktu. To znamená, máme ambici do roku 2026 představit 3 nové elektrické vozy, které samozřejmě chceme, aby byly maximálně dostupné. To znamená, snažíme se zajistit, aby mobilita nebyla nejenom jako dostupná, ale samozřejmě také jako maximálně tedy inkluzivní pro masy, protože věříme, že jenom tak dosáhneme nějaké jako spokojenosti, obecné spokojenosti a obecného blaha. Pro nás jsou projekty sdílené mobility samozřejmě také aktuálním řešením. Dlouhodobě se zaměřujeme na projekty, které rozvíjí sdílení vozů. Máme založený Škoda Auto Digilab, který tedy přináší nějaké inovace v mobilitě a věříme, že to je ta cesta, jak pomoci lidem k udržitelné mobilitě. Samozřejmě, jak víte, tak my jsme se potýkali s velkými krizemi. Máme tedy za sebou nějakou krizi spojenou s nedostatkem polovodičů, potom krizi spojenou s nedostatkem kabelových svazků vlastně díky konfliktu na Ukrajině. A to jsou věci, které nás samozřejmě nějakým způsobem jako ovlivňují a stěžují nám náš postup k udržitelné výrobě, ale jsou to věci, které hodláme překonat a musím říct, že se nám to díky velké flexibilitě a skvělému týmu daří a přicházíme s novými věcmi, které pomáhají té udržitelné výrobě. Já můžu osobně zmínit, pokud mám vypíchnout nějaký zajímavý příklad, tak v naší nové lakovně, kterou jsme založili v roce 2019, teď máme nový postup lakování vozů, kdy vlastně jsme nahradili jednu vrstvu, respektive optimalizovali jsme takzvaný primer s tím, že je daleko tenčí a díky tomu, že vlastně došlo k tady té inovaci, teď ušetříme 50 000 kilometrů, které vozy nemůžou
nemusí najet díky tomu, že tedy že nemusí dodat ten materiál, který by byl jinak potřeba. A to jsou takové jako drobné inovace, které děláme a které pomáhají k tomu, aby jsme byli udržitelnější. A my samozřejmě máme vysokou motivaci pomoci i našim dodavatelům. Nás velmi trápí, že se potýkají, samozřejmě jsou obrovskými problémy spojenými s energetickou krizí a máme tedy samozřejmě nějaké jakoby pochopení v tomto směru a chceme jim pomoci sdílet dobrou praxi, aby prostě bylo zajištěno to, že tam je nějaká sdílená hodnota z naší strany, kdy pomáháme tomu dodavatelskému řetězci opravdu fungovat udržitelněji. To je pro nás jako dlouhodobá ambice. To, co já bych ještě v neposlední řadě vypíchla, je tedy ten fakt, že pokud má být budoucnost udržitelná, tak samozřejmě je potřeba nemyslet jenom na tu environmentální část, ale i samozřejmě na nějakou sociální a ekonomickou udržitelnost podniků. A to je to, co teďka aktuálně máme samozřejmě jako jednou z našich jako velkých priorit, pomoci tedy jako udržet zaměstnanost a pomoci našim dodavatelům fungovat a zajistit dlouhodobou ekonomickou stabilitu. Dobře, děkuji vám moc za vaši odpověď. Já si myslím, že inovace nám ukazují, že to je cesta dopředu a bez těch technologických změn to nepůjde. Myslím si, že doprava poslední dobu zažila ty dva velké šoky. První přišel s covidem, kdy spoustě firm vypadly dodávky nebo zákazníci, všechno se to zkomplikovalo a samozřejmě ta cesta nyní nebude jednoduchá. A první otázka, která bude společná pro všechny panelisty, nyní je vlastně, jaká opatření jste uskutečnili nebo plánujete realizovat ve vaší společnosti jako odpověď na současné energetické výzvy a externí narušení a jak tato opatření zapadají do vaší firmní dekarbonizační strategie a plánů, pokud nějaké máte. Samozřejmě netýká se to pouze vás, a jak hezky říkala paní Marčeková, je to o těch dodavatelských řetězcích, protože to, co nám ukazuje ta současná krize, že nestačí řešit jenom svůj vlastní problém, ale vlastně, když nám někdo vypadne v tom dodavatelském řetězci, tak ten problém na konci se projeví. Takže předávám slovo Romanovi Kokšalovi. Děkuji. Samozřejmě ten pohled na to může být z několika stran. Z pohledu, řekněme, firmy, jak se teda staví ke svému výrobnímu svým výrobním produktům. Tady samozřejmě platí už dlouho, že firmy jako Siemens a podobné se snaží stejně jako Škodovka, aby byly neutrální z hlediska, řekněme, CO2 koncepce a podobných věcí. Někteří zákazníci už vás ani nepustí do soutěže, pokud takový certifikát nemáte, takže ono toto je jeden pohled. Ale samozřejmě, jak asi víte, některá průmyslová odvětví mají velkou setrvačnost, takže tím, že bych jako v tuhle chvíli tady věděl o nějaké velké inovaci, která by byla, řekněme, lusknutím prstu, není. Je to postupný proces, který je dlouhodobý a samozřejmě trvá. Ale co bych tady zmínil, že samozřejmě a musíme v tomto všem, co v rámci dopravy děláme, myslet v nějakém kontextu. To znamená z našeho pohledu, hlavně to je teda o spolupráci jednotlivých dopravních módů a je to o tom využívat ty věci tak, aby byly, jak říkala správně paní kolegyně, udržitelné a zároveň taky pohodlné a svobodné pro naše lidi. Takže řeknu z toho mého pohledu výrobce vlaků, mít symbiózu, řekněme, veřejné dopravy a samozřejmě té dopravy individuální, to je velmi složitý, ale myslím si, že to je ta cesta, jak ty úspory dělat. Víme, že po covidu už se nám zákazníci vrací zpátky do vlaku, vědí, že je to pro ně výhodné. Takže myslím si, že tímto směrem samozřejmě jít i dál, to znamená kombinací jednotlivých módů a ty úspory brát nejenom na úrovni, řekněme, úspor firem, ale celého společenství. Dobře, děkuji moc a poprosil bych Karla Nováka z Iveka, jak oni přistupují k této výzvě. Tak ten pohled je opravdu různý. My jsme samozřejmě řízení našimi zákazníky a nákupními trendy ve veřejné dopravě. Já si osobně nemyslíme si, že tím, že máme evropský pohled minimálně, že ta dnešní energetická krize má stejný dopad ve všech zemích. To znamená, my nadále máme požadavky na nákup plynových autobusů, protože ne všechny země žijou stejný problém jako my. Ale my samozřejmě evolvujeme produktové portfolio
tak aby jsme měli správný mix bezemisních naftových dieselových autobusů. Připravujeme se i na vlastně další média, to znamená, ten nezávisle na tom, co se děje vlastně současně na trhu, tak to produktové portfolio připravujeme pro nějaké budoucí vlastně plány bezemisních autobusů a vlastně snížení uhlíkové stopy a celkové dekarbonizace. Tam, kde my vidíme krátkodobý problém, to tím, že jsme česká firma, máme vlastně velkou továrnu v České republice a 4000 zaměstnanců, tak to je samozřejmě dodavatelský řetězec, ale to je i dodavatelský řetězec z toho pohledu, aby nám dokázal fungovat a zejména všechny malé a střední podniky, které vlastně těmi energetickými krizemi velmi trpí. Tak to je pro nás opravdu teďka taková ta otázka té jedné, dvou zim, aby jsme de facto ty dodavatele udrželi, oni s námi dokázali fungovat, protože všichni velký dodavatele typu Bosch, Siemens a tak dále, ty s náma půjdou dál, že tyhle ty velké konglomeráty to přežijí, ale my máme trošku opravdu obavu o tom, jaká bude situace a zejména i cenová politika vůči nám těch malých dodavatelů. Dobře, děkuji. Otázka na Ondru, je to spíše akademická otázka, ale vy to vidíte trošku z nadhledu, z toho systémového pohledu, tak jak to vidíte vy z hlediska těch energetických výzev pro dopravu nyní? Děkuju. Určitě je tam celá řada dílčích úloh, které je potřeba vyřešit. Jsou to různé pohony, různé nové materiály a podobně. To je velmi důležité, ale za fakultu dopravní bych rád zdůraznil ještě další věc a to je právě ukázka dopadu jednotlivých opatření a na životní prostředí, na dopravu a podobně. To souvisí velmi s digitalizací. My se věnujeme hodně dopravnímu modelování. Modelovali jsme například trolejbusy v Plzni, abychom ukázali, jak se skutečně ty motory chovají při použití v reálných podmínkách za různých stupňů dopravy a podobně. Co je ale klíčové, mít data. Takže opravdu vnímám zatím jako jeden z největších nedostatků, tak aby ty modely byly reálné, aby skutečně odpovídaly realitě, tak získat relevantní data, ta mít dostupná ideálně v reálném čase. Takže to je takový trošku systémový pohled, který podle mě je potřeba vždy mít v patrnosti. Dobře, děkuji moc. Přijal bych slovo paní Marčekové. Samozřejmě Škoda Auto je jeden z největších zaměstnavatelů v České republice a problém průmyslové výroby a energetické náročnosti je velký. Jak vy nyní vidíte tu změnu, ale respektive ten šok, který nastal, jak vy na to reagujete? Tak my na to reagujeme samozřejmě způsobem, který se jeví jako ten nejlepší a to je právě tedy přechod k nějakým udržitelným řešením pro výrobu. Znamená to zejména to, že nasazujeme fotovoltaické systémy, pracujeme vlastně s tím, aby logistika fungovala maximálně efektivně. Máme teďka strategii Next Level, která je tedy zaměřená na maximální efektivnost, kdy opravdu se snažíme identifikovat každou možnou příležitost k úsporám. A je to pro nás v aktuální situaci jediná možná cesta vůbec jakoby udržitelného fungování. Opravdu nevnímáme už jinou možnost než úsporu a maximální tedy snižování energetické zátěže, jak je bylo napsáno na slajdu předtím. Opravdu nejlepší energie je ta, která jakoby vůbec nemusí být vyrobena. A to je něco, co se teďka snažíme nějakým způsobem jako identifikovat nejen ve výrobě, ale i samozřejmě třeba v odběratelském řetězci, kdy se samozřejmě snažíme identifikovat i prostor pro nějaké budoucí výzvy typu zajištění dobíjecích stanic vlastně v rámci naší dealerské sítě a podobně, kdy prostě vnímáme ten fakt, že je nutné vyřešit nejenom tedy ty výzvy energetické, ale zároveň ty výzvy, které se na nás tlačí, které jsou spojené s mobilitou. Takže není to vůbec jednoduché, ale snažíme se identifikovat ten prostor pro růst a troufám si říct, že pokud bude veřejnost stát za námi a bude se snažit přistoupit k e-mobilitě vstřícně, tak věřím, že to ty výzvy překonáme, ale je to něco, co možná je naprosto zásadní a to je osvěta spojená tedy s důležitostí udržitelnosti a e-mobility jako takové pro naši budoucnost. Takže osvěta a vzdělávání, to považujeme za maximální přidanou hodnotu k překonání té krize jako takové. Vlastně v materiálech Evropské unie jako první důraz, který byl, je energetická účinnost.
Dokonce je to pravidlo energetická účinnost v první řadě a myslím si, že to je první takový imperativ, který by tady měl být. Koukněme se, jak můžeme s tími stávajícími procesy vlastně velmi rychle něco udělat, protože než uděláme nějaký nový projekt, tak to většinou nějakou dobu trvá, zejména v našich stavebních procesech, to není vůbec jednoduché. Děkuju moc a poprosil bych Kateřinu Davidovou, ten váš pohled je spíše z té pohledu poradenský, ale vy vlastně spolupracujete a podporujete vlastně další účastníky trhu, aby se chovali hospodárně. Jak vidíte v současné době tu situaci z hlediska těch řešení té současné energetické krize? Jo, díky moc za pozvání a za slovo. Já to možná upřesním, já jsem vlastně z nevládní organizace Centrum pro dopravu a energetiku a my se snažíme spíše jaksi ovlivňovat to, jakým směrem se pohybuje česká politika, český policy making, co se týká vlastně ochrany klimatu, snižování emisí skleníkových plynů a právě zejména v těch oblastech energetiky a dopravy. A zároveň teda spolupracuju se Změnou k lepšímu, která dneska to sponzoruje nebo podporuje, takže i vlastně s tím soukromým sektorem spolupracujeme, ale spíše tedy z nějakého toho z té pozice toho prostředníka. Já bych tu znovu zopakovala to, co už bylo řečeno, že samozřejmě nyní se nacházíme úplně v bezprecedentní krizové situaci. Zároveň je potřeba myslet i na nějaká dlouhodobá rizika, dlouhodobá východiska, jako je právě třeba mitigace nebo zmírňování klimatické krize. A ta řešení, která budeme zavádět teď na vyřešení vlastně té aktuální krize, tak by neměla být v rozporu s tím, o co se snažíme, tedy dlouhodobě, ať už do roku 2030, do roku 2050 a dál. V tomhle ohledu bych třeba chtěla zmínit to, že elektrifikace v dopravě je za mě pořád tu správnou cestou, ačkoliv nyní ta cena elektřiny je samozřejmě vysoká, ale už jsou tu snahy, bylo to zmíněno i na tom předchozím panelu, třeba oddělit ten plyn od cenotvorby elektřiny tak, aby tedy ta vysoká cena plynu tolik nezvyšovala tu cenu elektřiny. A myslím si, že do budoucna ta cena plynu možná nepůjde tak dolů, ale cena elektřiny by mohla jít a určitě by to nemělo tedy odradit vlastně ty snahy o elektrifikaci v dopravě. Tím směrem bychom se měli ubírat dál. A co bych tu ještě chtěla zmínit, zase už to padlo i na tom prvním panelu. Myslím si, že je skvělé, že tady dneska máme spoustu zástupců soukromého sektoru a jsem ráda, že slyším od nich slova, která často říkám i já, jakožto zástupce nezisku nebo nevládního sektoru. Ale bez toho, aniž by se na tom řešení podílel i ten státní sektor a politici, tak si myslím, že se nikam nepohneme. A v České republice je ta mezera mezi tím, kam směřuje soukromý sektor a kde si stojí vlastně politici, je úplně markantní. Skoro bych řekla největší, co je vidět v Evropské unii. A myslím si, že bez toho, aniž bychom zacelili tady tu mezeru, tak o jakýchkoliv systémových řešeních nemůže být moc řeč. Soukromý sektor se snaží, je to velmi vidět, ale když třeba srovnáme úroveň pobídek pro elektromobilitu s jinými zeměmi v EU a u nás, tak to se vůbec nedá srovnávat. To samé třeba využívání veřejných prostředků právě na snižování emisí v dopravě, tak v České republice na to jdou řádově mnohem nižší procenta třeba toho národního plánu obnovy, než je to v jiných zemích. A to i přesto, že vlastně jsme opravdu na chvostu té Evropské unie, co se týká elektromobility, co se týká právě těch moderních technologií v dopravě. Takže já bych to asi ten svůj úvodní projev uzavřela tady nějakým apelem na to, abychom tady opravdu hledali systémová řešení a hledali je spolu i právě s těmi politiky. Dobře, děkuju moc. Já jenom na úvod k té další části, kdy už se budeme dostávat k těm konkrétním odpovědi jednotlivých účastníků, bych poukázal na to, že vlastně naše dopravní politika vznikla ještě předtím de facto, než byla přijatá strategie chytré a udržitelné mobility Evropské unie a náš národní energetický a klimatický plán vznikl v době
v podstatě, kdy ještě nebyl zelený deal, jo, takže zelená dohoda pro Evropu, takže mi nám trošku chybí směr a když nevíte, kam jdete, tak pravděpodobně dojdete nikam jinam a v některých zemích dokonce vznikají jako dekarbonizační strategie celého toho průmyslu. A je zřejmé, že u některých těch sektorů ta rychlost té dekarbonizace bude vyšší, u některých nižší. A vlastně potom se to mezi těmi sektory nějak dohaduje, jaký bude ten národní plán. A doufáme, že toto bude inspirací pro Českou republiku. Další otázka, kterou bych měl na pana Kokšala. Ta se týká, vlastně vy jste mluvil o těch technologických změnách a o těch vašich řešeních. Jaké vidíte ty takové té rychlá řešení, které by pomohly do příští zimy tu situaci v dopravě v České republice změnit? Děkuji za tu otázku. Já ještě to malinko spojím s tím, co říkala moje předřečnice. Já se tady musím malinko státního sektoru v dopravě ty železniční malinko zastat, protože samozřejmě bez státních orgánů a řekněme státních koordinací to vůbec nemůže fungovat. To spojení, řekněme, výroby, to jsme my, dopravců, jako České dráhy, regionu a tak dál a infrastruktura. Takže tady si myslím, že se takom udělalo velmi mnoho. Je tady plán, který se připravuje na elektrifikaci železnic, aby viděli jednotlivé firmy, kdy která trať bude elektrifikována a tak dál a tak dále. Že myslím si, že máte pravdu v tom, že RF samozřejmě plán je trošku skoupí v té české části, speciálně u vozidel, ale dělá se spousta věcí teď a myslím si, že to je ten směr, už se ubírá tím správným směrem. Samozřejmě pokud se vrátím k té vaší otázce krátkých řešení a krátkodobých řešení z toho pohledu, řekněme Siemens Mobility, to znamená železniční dopravy, taková řešení moc nejsou. Ty jednotlivé produkty jsou dlouhodobé, vyvíjí se v letech, není to tak, že bych byl schopen říci teď jedním mávnutím kouzelného proutku uděláme nějakou změnu, ale co je podstatné, jednotlivé inovace se průběžně doplňují, jak správně říkal pan Přibyl, třeba účinnost motorů, řídicích systémů a tak dále. To jsou věci, které neustále běží a neustále se zlepšují. Samozřejmě existují krátkodobá řešení, ne teda řeknu na železnici, pokud řeknu českou, ale třeba pokud naši dopravci jezdí často a velmi intenzivně do zahraničí, jsou to rádcové na to, jak máte jet eficientně lokomotivou, jestli teda jet naplno anebo nejet. To znamená, u nás to je třeba systém Siemens Vectron EcoCruise, který se bude implementovat i té České republice, z čehož máme radost, takže to jsou věci, které samozřejmě pomáhají, ale není to tak, že by to byly krátkodobé věci, které jsme schopni implementovat. Je to průběžný systém. Dobře, děkuju moc. Poprosil bych Karla Nováka. Gratulujeme především k úspěchu a schválení vašeho projektu IPCEI Evropskou komisí. Mimochodem, to je první projekt v České republice. Je skvělé, že byl vybrán. Existují nějaké překážky přechodu od schválení k realizaci tohoto projektu? Co by podle vás mělo Česko udělat pro podporu širšího využívání vodíku v dopravě? Tak každopádně děkujeme. Nebylo to nic lehkého pro nás de facto celou tou procedurou toho schvalování IPCEI projít. Naším cílem de facto je vyvinout vodíky autobus, ale ne pro městský autobus, protože to už je deja vu, to už de facto spousta konkurence vyrobilo. My právě jdeme do toho směru do meziměstské a dálkové dopravy, to bych jenom trochu představil. Teď bych vám odpověděl. My dokážeme vyvinout vodíky autobus. Myslím, že dokážeme vyvinout i tak, aby byl udržitelný, aby byl servisovatelný, aby ta technologie měla určitou maturitu, což prostě dnes ještě u těch dnešních autobusů není, co se týče hlavní životnosti jednotlivých komponent a de facto jejich údržby. To znamená, my jsme schopní de facto vyvinout, postavit a zindustrializovat vodíkový autobus, který bude mít určitě autonomie dojezdy, ale je potom potřeba ho umět někomu ještě prodat a zejména někomu, kdo je schopen mít vodík, ideálně zelený vodík, tak aby celý ten cyklus, celý ten ekosystém měl smysl. My se nebojíme o to, že bychom nedokázali ten autobus prodávat v evropských zemích. Pak je samozřejmě taková ta typická otázka té slepice a toho vejce, co je dřív, jestli je produkt nebo je infrastruktura. To znamená, my budeme potřebovat zejména, aby to mohlo se de facto rozvinout i v České republice, aby zde byla určitá dostupná infrastruktura, distribuce toho správného vodíku, to znamená, může to být ten modrý z jádra, může to být ten zelený samozřejmě, ten nejčistší.
Nechceme samozřejmě asi mít tady vodík, který pochází vlastně z fosilních zdrojů, potom by vlastně celý ten cyklus neměl vůbec smysl. Znamená, my budeme spolehat zejména i na naše kolegy z infrastruktury, aby se jim podařilo nastartovat jejich projekty, a dokázala zde vyvinout určitá síť veřejných a možná i soukromých stanic. Dobře, děkuju moc. Přál bych slovo Ondrovi Přibylovi. Digitální dvojčata, o kterých jste se zmínil, jsou jistě vynikajícím nástrojem, jak učinit dopravu a mobilitu bezpečnější, odolnější, energeticky méně náročnou, nízkou uhlíkovou a udržitelnou také z hlediska dopravních systémů. Jaké jsou vaše plány a ambice do budoucna, včetně mezinárodních projektů? Děkuji moc. Pokusím se velmi stručně. Už jsem tady zmiňoval tu živou laboratoř Chytrá evropská. Ta právě vychází z mezinárodních projektů, kdy jsme viděli, jak to funguje například v Holandsku, v Helmondu, v Berlíně, kde opravdu typicky vytvoří nějaké dopravní digitální dvojče, to znamená dopravní model opravdu napojený na reálná data. A potom by měla následovat celá řada dalších projektů, kde dojde k ověření technologie v praxi, takže opravdu se ukáže, že ta technologie funguje, zařízení komunikuje a podobně, ale zároveň je možné díky tomu digitálnímu dvojčeti ukázat skutečný dopad na životní prostředí a další parametry. Takže podobně jsme ukazovali pro různé penetrace autonomních vozidel, jaký by byl jejich dopad při integraci do řízení měst. Takže za mě je to velmi důležité a připravujeme řadu projektů společně s průmyslovými partnery, tak abychom skutečně ukázali dopad jednotlivých technologických řešení na město. Dobře, děkuji moc a předávám slovo Veronice Marčekové. Jaké jsou podle vás klíčové kroky, které je třeba podniknout na národní úrovni, abychom měli infrastrukturu umožňující úspěšné zavedení nízkouhlíkové silniční osobní dopravy ve velkém? Mm-hmm. Tak u nás je to, nebo takhle, z našeho pohledu je nutné zmapování současné situace a nastavení nějakých dlouhodobých prognóz a strategií, které tady povedou k nějakému efektivnějšímu budování té infrastruktury. V současné době vnímáme, že nefunguje efektivní využití evropských fondů, takže za nás je určitě důležité apelovat na to, aby se zrychlil ten povolovací proces rozvoje infrastruktury, aby jsme mohli skutečně efektivněji stavět dobíjecí stanice, dobíjecí body a zároveň samozřejmě, aby vznikala nějaká komplexnější struktura dobíjecích bodů, aby prostě mezi sebou se více propojovaly ty veřejné a neveřejné dobíjecí stanice, dobíjecí body, aby skutečně tam docházelo k nějakému efektivnějšímu dobíjení a aby lidé byli více motivováni přestoupit k e-mobilitě tím, že ta infrastruktura bude zajištěna. Dobře, děkuji moc. A poslední otázka z dnešního panelu, paní Kateřině Davidové. Existují nějaká rychlá řešení před zimou, ne tou současnou, ale tou další, pro českou dopravu, kterou byste doporučila ke snížení rostoucích emisí skleníkových plynů a zvýšení její energetické odolnosti? Těch krátkodobých na tuto zimu. Určitě. Zase, když se podíváme na tu osobní dopravu, tak určitě jakákoliv forma vlastně pobídek pro nákup elektromobilů, ať už třeba daňová a podobně, ať už pro tedy firmy, právnické osoby, tak i třeba pro fyzické osoby, což zatím v České republice neexistuje, tak ta by mohla mít samozřejmě poměrně rychlý efekt. Třeba v Dánsku se ukázalo, že přesně ta změna nastavení těch daní pro elektromobily a automobily se spalovacím motorem tak okamžitě vedla vlastně k velkému nárůstu elektromobilů. Ale když se podíváme na tu dopravu jako takovou z toho většího hlediska měřítka, tak se osvědčily třeba programy, které zkoušeli v Německu v létě, když dali vlastně tu jednotnou jízdenku na vlaky za 9 euro. Využilo to asi přes 50 milionů občanů a ušetřilo to asi 1,5 milionu tun emisí CO2. Takže určitě snižovat cenu veřejné dopravy, zvyšovat její dostupnost. Podobně třeba teď ve Španělsku se snaží tu krizi řešit tím, že zavedli tu takzvanou windfall tax na energetické firmy a část těch výnosů tady z té extra daně právě investují na to, aby mohla být veřejná doprava zdarma pro zejména nízkopříjmové rodiny. Takže myslím si, že už nějaké možnosti existují. Určitě se snažit vlastně o to, aby nedošlo k tomu, že lidé vlastně přestanou využívat tu hromadnou dopravu tím, že třeba se budou rušit spoje, bude se šetřit třeba na údržbě a podobně. Takže zase, kdybych řekla z pohledu teď vlády, tak zajistit to, že
že ty provozovatelé mají dostatek prostředků zastropovat třeba cenu elektřiny právě přímo pro města, obce a takhle, kteří provozují tu veřejnou dopravu, aby mohli i nadále si to dovolit. Já bych se o tohle zmínil ještě o jedné tom nápadu, který jsme tady diskutovali. Samozřejmě ten německý příklad, který byl použitý letos, je inspirativní i pro firmy a ty musí řešit v rámci oblasti 3 emisí skleníkových plynů i dopravu svých zaměstnanců do práce. To znamená, kdyby se podařilo, aby vlastně jak firmy mohly odepsat tyto náklady a zároveň zaměstnanci neplatili, nezdaňovali tento příjem, tak by to mohlo přitáhnout za poměrně malou částku, velkou část obyvatelstva k hromadné dopravě a nemuseli bychom, možná bychom byli kolektivně inteligentnější a rezilientnější. Tak, děkuju moc. A teď je další čas pro vaši zpětnou vazbu. My jsme si pro vás připravili na otázku Mentimetru, otázku takovou strategickou. Česko naléhavě postrádá národní strategii dekarbonizace sektoru dopravy, která by stanovila jasný rámec pro veřejný sektor na straně jedné a očekávání účastníků trhu na straně druhé, pokud je o časové vymezené ambice a klíčové zaměření dekarbonizace. Já bych jenom k tomu chtěl říci, že nic takového u nás není. V podstatě my máme jako ten národní energetický klimatický plán, ale sektorově jsme si to nějak jakoby nespočítali a nemáme to a nemáme tady ani tu časovou ambici. Takže otázka je pro Mentimeter zase ještě zpátky. Tady máte kód, který je stejný jako na tu první otázku a možnosti jsou, buď to s tím rozhodně souhlasíte, nebo souhlasíte, nemám jasný názor, nesouhlasím, rozhodně nesouhlasím. Prosím, hlasujte. Děkuji. Tak zatím máme jenom 5 účastníků. Tak ještě 10 vteřin. Tak nevím, jestli není nějaká chyba v technice. Děkuji. Tak, teď nám to úplně zmizlo. Tak se omlouváme, technicky jsme to nezvládli, ale každopádně já bych chtěl poděkovat všem panelistům za zajímavou diskuzi, Romanu Kokšalovi ze Siemens Mobility, Karlovi Novákovi z Iveka, Ondrovi Přibylovi z ČVUT, Veronice Marčekové ze Škoda Auto a Kateřině Davidové z Centra pro dopravu a energetiku. Děkuji vám moc. Děkuji.